odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Mardy, frontman tyhle tý legendární kapely. To můžu říkat už ne, čau. Čau, no to můžeš, ale frontman nevím, no. Dáváte si odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Já jsem se procházel hodně v lockdownu s tím psem. Aha. A když jsem byl hodně vystresný, jak jsem mu něco vyprávěl, jak jsem vyřízený, takže jsem ho tak... Já jsem vlastně spoluautor, měl bych ho nahlásit na osu. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Kdy jsi byl naposledy pochválen? Dneska jsem stál na nádraží a nechal jsem si ujet jeden vlak, protože tam měli výlety školní a řekl jsem, tímhle nejedu, když jsem to viděl. A najednou tam vylezla taková holka a říkala, slyšela jsem vaši novou desku, je to úplně skvělý, jsem nadšená. A říkám, ty vole, to si nevymyslíš, jako to je paráda. A tak jsem si ptal, co studuješ, a ona chemii, tak to mi nikdy nešlo, ale super, že aspoň máme nějaký průsečík. Dáváte si odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Dokáže tě ještě to město něčím překvapit? To se stalo teď, právě jak byl ten covid, tak mě překvapilo, že se vyprázdnilo a já jsem si tam chodil a měl jsem ty kulisy a měl jsem ho celý pro sebe a hodně mě to vlastně inspirovalo k napsání téhle desky. To bylo vlastně na tom covidu to docela dobrý, že ty, třeba ty leden, únor, všichni byli zalezlí doma, ty jsi nasadil sluchátka a chodil jsi po městě a nemuselo to být ve 4 ráno, ale mohl jsi tam mít třeba v 8-9 a pak jsem si dal vždycky svařák. No, tam byla taková, na tajňačku byla taková samozřejmě rebelská prodejna. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Já viděl jednou takový sci-fi, jak chlápek spáchal sebevraždu a to sci-fi bylo o tom, že kdo v té sekundě umřel, tak přišly nějaký vibrace sluneční a všichni lidi zmizeli a on zůstal sám na planetě. Bylo třeba na planetě Země třeba 30 lidí. On si jezdil vlakem, nevím, lítal letadlem a to se mi strašně líbilo. To potřeboval vidět. Nespomeň si na název. Nevím, hledal jsem to na ČSFD, hrozně bych to chtěl vědět. Třeba někdo to ví. Nový Zéland nebo Austrálie, sci-fi, dávali to kdysi dávno, tyjo, na konci 80-90 letech a hrozně bych se na to chtěl podívat. Prosím vás, jestli někdo aspoň tušíte, napište nám, dejte nám vědět, protože teda minimálně já bych tohleto chtěl moc vidět. No. Dáváte si odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9. Máš ještě nějaký třeba rituály před koncertem, po koncertě, během koncertu? Ty jo. Většinou máme takový rituál, že vybíráme, čím začneme, tak se tam dohadujeme, protože nemáme playlist a pak už to nějak jede a to je jediný, co vlastně bych já, jinak jsme absolutně bezrituální kapela, jako objímání, heslo, tyjo. Pokřiky. Pokřik nemáme nic, zoufalci prostě. Odposlech Toma Frödeho na Rockzone 105.9.